státní záležitosti je třeba pokládat za nejdůležitější mezi všemi ostatními, aby byly dobře řízeny. Přitom se nesmí jednat svádlivě proti slušnosti, ani si osvojovat sílu proti prospěchu celku. Vždyť dobře řízený stát je největším úspěchem a na tom vše záleží. Trvá-li to neporušeno, trvá vše. A hyne-li, hyne vše. Učme se státnickému umění, jež je největší, a podstupujme námahy, z nichž vzniká lidem velikost a sláva. Společná nesnás je těžší než jednotlivcova, neboť tu není naděje na pomoc. Svorností lze vykonat veliká díla. Svár ve státě je zlem pro obě strany, neboť i vítěze, i poražené stíhá stejná zkáza. Od přírody náleží vláda zdatnějšímu. Je těžké být pod vládou někoho horšího. Nabývají-li špatní lidé úřadů, čím méně si jich zasluhují, tím se stávají nedbalejšími a jsou plní nerozumu a drzosti. Na chyby se pamatují lidé více než na správné činy a věruje to tak spravedlivé. Jako ten, kdo vrací svěřené peníze, nemusí být chválen, za to ten, kdo je nevrací, má mít špatnou pověst a být stíhán, stejně i úředník, neboť nebyl zvolen k tomu, aby jednal špatně, nýbrž dobře. Chudobě v demokratickém státě je třeba o tolik dát přednost před takzvaným blahobytem u samovládců, o kolik svobodě před otroctvím. Zákon chce prospívat životu lidí. Ale může to jen tehdy, chtějí-li, aby se jim dobře dařilo. Neboť jen těm, kdo ho poslouchají, projevuje svou dokonalost. Zákony by nebránily, aby žil každý podle vlastní chuti, kdyby neubližoval jeden druhému. Neboť závist působí začátek sváru. A ty, kdo páchají činy hodné vyhnanství nebo vězení, nebo kdo zasluhují pokutu, je třeba odsuzovat a nepropouštět. Kdokoliv je proti rozumu, propouští, řídí se ziskem nebo rozkoší, dopouští se bezpráví a musí mu to svírat srdce. Dobré je nekřivdit, ale ani nechtít křivdit. Člověk je vážen nebo nevážen nejen podle toho, co dělá, nýbrž i podle toho, co chce. Ukáže se lepším podněcovatelem k ctnosti, kdo užívá povzbuzování a přesvědčujícího slova, než ten, kdo užívá zákona a násilí. Neboť je pravděpodobné, že tajně hřeší, kdo je navrácen od bezpráví zákonem, a že ten, kdo byl přiveden k povinnosti přesvědčování, nekoná nic nesprávného ani tajně, ani zjevně. Proto jedná-li kdo správně s porozuměním a s věděním, stává se zároveň statečným a přímým. Je lépe vytýkat vlastní chyby než cizí. Má se důvěřovat ne všem, nýbrž váženým. Ono je pošetilé, toto je znakem rozumného člověka. Nebuď ke všem podezíravý, nýbrž opatrný a pevný. Třeba hlídat špatného, aby se nechopil vhodného okamžiku. Činíš-li dobrodiní, dávej pozor na toho, kdo je přijímá, aby nebyl podvodníkem a nesplatil dobré zlým. Dobrodiní máme přijímat s tím,
že za ně dáme větší odplatu. Malá dobrodiní v pravý čas jsou největší pro ty, kdo je dostávají. Kdo nikoho nemiluje, není milován ani jediným člověkem. Každá řevnivost je nerozumná, neboť pozorujíc protivníkovu škodu, nehledí k vlastnímu prospěchu. Strach budí lichocení, ale nezískává náklonost. Ti, kterým působí rozkoš nehody bližních, nechápou, že střídání osudu je všem společné a nemají svou vlastní radost. Pocty mnoho zmohou u rozumných, kteří chápou, že se jim dostává pocty. Závistník působí žal sám sobě, jako by byl svým vlastním nepřítelem. Nezasluhuje, aby žil, kdo nemá ani jednoho šlechetného přítele. Přátelství jednoho rozumného člověka je lepší než přátelství všech nerozumných. U koho dlouho nevydrží vyzkoušení přátelé, má špatnou povahu. Upadnou-li přátelé ze zámožnosti do chudoby, mnozí se od nich odvracejí. Mnozí lidé, kteří se zdají být přáteli, nejsou jimi. A jiní, kteří se nezdají, jimi jsou. Ve štěstí je snadné nalézti přítele, v neštěstí však ze všeho nejnesnadnější. Kdo rád haní, není nadán k přátelství. Podvodníci a pokrytci jsou takoví lidé, kteří vše dělají slovem a nic činem. Stejné smýšlení působí přátelství. Nejsou všichni příbuzní přáteli, nýbrž ti, kdo shodně soudí o prospěšném. Nepřátelství příbuzných bývá mnohem obtížnější než nepřátelství cizích. Lidem se zdá, že mít děti je jedna z nezbytných věcí od přírody i od jakéhosi dávného zřízení. Jistě se to zdá i ostatním živočichům, neboť všichni mají mláďata ve shodě s přírodou a nikterak kvůli prospěchu. Naopak, když se mládě zrodí, každý se namáhá, živí je podle možnosti, bojí se o ně, pokud jsou malá, a rmoutí se, stane-li se jim něco. Taková je povaha všech tvorů, kteří mají duši. A člověku se stalo dokonce představou, že mu vzchází z potomka nějaký užitek. Nezdá se mi nutným mít děti, neboť spatřuji v dětech mnoho velkých nebezpečí, mnoho žalostí a málo blaha, toho jen nepatrně a poskrovnu. Výchova dětí je nejistá věc, neboť úspěch je tu pln zápasů a starostí a neúspěch je větší nad jiné bolesti. Vzdělanost je šťastným lidem ozdobou a nešťastným útočištěm. Ze všeho nejhorší je vychovat mládež k lehkomyslnosti, neboť právě ona rodí takové rozkoše, ze kterých vzniká špatnost. Otcova umírněnost je dětem nejmocnějším napomenutím. Všechny práce jsou příjemnější než nečinnost, dosahuje-li se toho, kvůli čemu se pracuje, anebo ví-li se aspoň, že se toho dojde. Ani umění, ani moudrosti se nedosáhne, neučí-li se tomu člověk. Krásných věcí se dopracuje učení námahou, za to ošklivé věci se sklidí sami, bez námahy.
Ten, kdo dostane dobrého zetě, nalezne syna. Kdo nedostane, ztrácí i dceru. Být ovládán ženou je největším násilím na muži. Žena je nad mužem mnohem bystřejší k zlomyslnosti. Ozdobou pro ženu je málomluvnost. Krásná je i prostá ozdoba. Dobrovolné námahy usnadňují snášení nedobrovolných. Marně se lopotí, chce-li někdo přivést k rozumu toho, kdo myslí, že má rozum. Kdo rád odporuje a mnoho tlachá, je neschopen naučit se potřebnému. Je pýchou mnoho mluvit a nic nechtít slyšet. Stálý styk se špatnými zvětšuje sklon k špatnosti. Rozumné užívání peněz je užitečné k štědrosti a k prospívání lidu. Nerozumné užívání je náklad neprospěšný celku. Dobrý člověk nedbá, haní-li ho špatný. Je třeba být dobrým, nebo alespoň dobrého napodobovat. Lítost nad hanebnými činy je záchrana života. Je velkomyslností klidně snášet urážku. Je zlé napodobit špatné a ani nechtít napodobit dobré. Je hanba starat se o cizí věci a neznat vlastní. Stále je hodlání činí skutky nedokončenými. Nesnaž se všechno vědět, aby ses nestal všeho neznalý. Zapomenutí na vlastní vady plodí drzost. Náhoda předkládá bohatý stůl. Umírněnost však dostatečný. Odvaha je počátkem činu. Osud je však pánem výsledku. Nesluší se o nic více stydět se lidí než sebe samého. A o nic více konat zlé, nedoví-li se o tom nikdo, než dovědí-li se o tom všichni lidé. Je třeba stydět se nejvíce sebe samého. A tento zákon má být dán duši. Nedělat nic nepřístojného.